そういてよ。どう？よ。Pěkně. To je krása. Makadáň a vítr fouká takhle od Prunéřova, takže to znamená, že stupák by mohl být někde najlec nad tím polem mezi vesničkou a městem, možná nad tou vesničkou. Ostatní letěli tamhle někam. Mráček už se jim rozpát. Ale já si chci prostě dostat na tu ranou dneska. Most ráda je. Wow. Stoupák skrně, evidentně. Výborně, jsme potřebovali. Slyším nějakou svatbu ze spoda. A důležitý je, že jsme ve stoupáku. Co, riskujeme to? Nás nic nikdo nečeká. Krásná čtyřka, je prdy, tak toto půjde nahoru, raz, dva. Pěkný, moc pěkný. Jo, tady máme jadírko, štěpůkový krásný. Pojď do toho znova. Tak krásný 11. na start. Která to stoupá. Tak já myslím, že teďka tohle je náš cíl. Aby jsme to mohli tamhle šouknout na ranu. Známat nějak naskakuje, tak to se měli podívat.
Franky pod náma, no to je krása. To je krása. Vážení a milí, tohle je bomba. Tak, krásný, krásný, základna ještě. Relativně daleko, ale já to chci tady trošku podletět. Tohle Pavel Nevada na Martina Švimbio, nebo na Michala. Jo, tady je to úplná nádhera, ale ty, co letěli z Černáku na Plzeň, tak taky říkali, že jako níž je to rozbitý, ale já jsem na tu Šumicima chytnul bombovou štyrku, teďka už jsem to pustil a letím směr Počerady. Tak, jsme trošku v průseru. Pětkový kleštář, ještě tady za mrakem. Vole, nevím. Tlačí nás to dolů. Jo, mám letět doprava. Tak jsme všechny zvládli. Jo, 4-5. Tadyhle máme Žatec. Ve Franky. Zajímá Tušimice. Ne, do Chomutov. Průdešany, Most. Počerady, tam Rana. Máme asi ve 4,5. Pavel na Michala, zdiště. Ne, ale už jsem teďka u Nexenu, zase v základně. Mířím směr Počerady a tak do hodinky jsem si, že jich mohl být nadaný. Jasný, tak já teda budu pokračovat přes ranou dál, když to půjde. Tam blíž, tak se měj. Čau. Je mi trošku zima. A pokračujeme v tomhle samozřejmě přeletu. Máme za sebou krásný 69 km přelet. Jsem maximálně spokojený, je to moje nový osobka, super. Vlastně jsme to vzali z Černýho vrchu přes Nechranice
kde už jsem myslel teda, že vyhniju, ale naštěstí mě tam zachránil stupák z Nechranic, nebo co to kecám, z Tušimic. A tušimický stupák mě vynesl vlastně až do základny, pak jsem skočil za Nechranice, tam nad Nexenem, kousek od Nexenu, který se staví, tak byl parádní stupák. A pak už jsem myslel, že teda mám kraný, ale ještě to nebylo úplně ono, ale naštěstí nad rozvodnou stanicí se tam zjevil čista jasna stoupák, který ještě neměl mrak, takže ten jsem si vytočil a krásně jsem dolít až na ranou. Na raný jsem chvilku posvahoval, pozdravil poslední piloty a pak zase odletěl. No, na jeden stoupák vlastně jsem se dostal někam zhruba k Lounům. A za Lounama, nebo na východním okraji Loun, tam byla další stoupáček, který jsem se přizvedal docela dost. No a nakonec jsem skočil je tam nějaká rozhledna. Nevím teďka, jak se to tam jmenuje. No, myslel jsem, že mi to tam něco dá, něco tam bylo. Bylo to i celkem silný, ale jak jsem byl nízko už, nevím, mohl jsem být nějaký 100 metrů nad polem. No, ale už to nebylo jako točitelný. Nebo prostě byl takový big boss, nechtělo se mi. No, tak jsem přelítnul celý to pole na doklus, to asi můžete slyšet, jak tady fouká, takže klouzák tam byl úplně peckový. No a dostal jsem se vlastně až na růžek tady toho pole, kde jsem přistál, zabalil to. No a teďka jdu do Křešína, do Křešína, kde by měl jet autobus za nějakou hodinu a něco. No, že trošku štěstí pro mě někdo dojede, ještě musím obvolat lidi, ale jinak, prostě dobrý. Máme 65, osnový osobko, maximálně spokojený, teďka akorát pro auto a těším se domů, super.